Takže chvála Kristu, buďte srdečně vítáni. Jsem rád, že jste se rozhodli zhlédnout toto video, které otvírá cyklus přednášek s tématem stvoření nového člověka aneb, aby bylo manželství šťastné. Bude to takových 7 setkání online, taková duchovní obnova pro manželské páry, ale nejenom. Bude určeno i pro všechny ty, kteří nežijí v manželství, i pro zasvěcené osoby. Já jsem se nechal inspirovat Božím slovem, Písmem svatým, které samozřejmě není jenom nějakým povídáním o dějinách spásy, ale je to slovo, skrze které my můžeme v našem životě vidět dějiny spásy, které Bůh dělá s námi, s každým z nás. Ty příběhy, které nacházíme v Bibli, mohou být skutečně nástrojem k tomu, aby Bůh mohl vstoupit do toho našeho života. Abychom mohli vidět, že to slovo je jakýmsi nástrojem, skrze který Bůh může pracovat s tím, kdo jsme. Může utvářet ten náš vnitřní život tak, abychom mohli milovat. Mohli milovat Boha, mohli milovat naše blížní, to znamená lidi, které nám dá na naší cestě. Já jsem připravil toto setkání podle toho příběhu, který najdeme hned na počátku Bible, a to příběhu o stvoření světa. Bůh tvoří v 6 dnech celý svět, potom 7. den odpočine, to znamená, stvoří pro člověka ten den odpočinku, ten šalom, jak říkají Židé, tento den veškerého dobra, plnosti dobra. A my na tom stvořitelském díle Boha ale můžeme vidět určitě schéma i pro náš duchovní život. Schéma, které nám může pomoci vyjít na jednu duchovní cestu, abychom došli do té plnosti života s ním, abychom se mohli stát novými lidmi, kteří budou schopni milovat Boha, ale toho druhého, kterého máme v životě. To znamená pro vás manžele, vašeho partnera především, vaše děti, ale samozřejmě lidi, kteří kráčejí s náma v našem životě. Abychom mohli nosit v sobě tuto Boží lásku a jí potom milovat ty druhé. Takže se zkusme na to podívat. Začal bych hned tím prvním dnem, o kterém píše kniha Geneze. A tady je tam takový text. Na počátku stvořil Bůh nebe a zemi. Země byla pustá, prázdná a nad propastnou tůní byla tma. I řekl Bůh, buď světlo, a bylo světlo. Viděl, že světlo je dobré, a oddělil světlo od tmy. Světlo nazval Bůh dnem a tmu nazval nocí. Byl večer a bylo jitro, den první. Takže uvidíme, co ten první den s námi Bůh může dělat, abychom se mohli stát opravdu novým stvořením a žít potom jako nová stvoření i vztahy s druhými. Na počátku vlastně ta první věta právě říká jednu důležitou věc, že Bůh stvořil nebe a zemi, že to Bůh, který tvoří. Bůh stvořil i nás, stvořil tebe i mě. A i v těchto dnech já věřím, že bude nějakým způsobem tvořit něco nového uvnitř našeho života, pokud mu to dovolíme samozřejmě. Země byla pustá a prázdná a nad propastnou tůní byla tma. Toto je bod, ze kterého se máme vydat na cestu. Vždycky tady odsud začínají všechny duchovní obnovy. To znamená uvědomit si, kde jsme pustí a prázdní, kde v sobě nemáme lásku,
kde myslíme jenom na sebe, kde možná ten hřích vytvořil jednu poušť v našem životě. Protože nad propastnou tůní byla tma. Kde jsou ty tmy, které třeba zrodilo něco špatného? Nějaké zlo, které si neseme sebou. A to vytváří potom tu tmu, tu pustinu. Každému se to stává občas. Všem. I nám, kteří žijeme v zasvěceném životě. Každý z nás musí vidět a brát do ruky tu svoji realitu, tu svoji tmu mnohdy. Říct, tady je hřích, toto není dobře v mém životě. Od toho se začíná. Ale v tom textu se hned píše, nad vodami se vznášel Duch Boží. Nad vodami se vznášel Duch Boží, to znamená, přes všechno tu tmu, přes všechno to, co je třeba zlé, tak je tam Duch Boží přítomen. Připravený vytvářet něco nového. Připravený znovu zrodit něco, co je Boží, co je Jeho v našem životě. Takže ta počáteční situace je důležitá, abychom ji viděli, jasně, abychom viděli naši chudobu, abychom viděli to, že nejsme soběstační, že si nestačíme sami v životě, že nás Bůh nestvořil právě tak, abychom si vystačili sami sobě, ale stvořil nás z lásky a stvořil nás k lásce. Stvořil nás k tomu, abychom žili ve vztahu lásky k tomu druhému. Toto je naše poslání právě. Protože pokud člověk bude žít sám pro sebe, tak nikdy nebude šťastný. A právě toto je takový veliký boj, který musíme svádět každý den, a to je boj o to neříkat si, že si stačím sám sobě. Protože někdy je to daleko jednodušší cesta. Když se člověk pohádá s tím druhým, tak je daleko jednodušší říct, ať si dělá, co chce. Já se stáhnu sám do sebe a to mi stačí. Nestačí. Proto musíme každý den bojovat tady s touto myšlenkou, abychom si nestačili sami sobě. Protože ta myšlenka toho být soběstačný nám brání v tom, abychom přešli k tomu druhému, abychom třeba udělali první krok k němu. A je to boj někdy. Někdy to chce skutečně pokoru, aby člověk udělal ten první krok. Takže proto, aby Bůh mohl v nás tvořit něco nového, je důležité, abychom si nejprve uvědomili tu naši realitu, naši pustinu, uvědomili si, kde jsme prázdní, kde jsme nedokonalí, kde si nevystačíme sami sobě, kde jsou v nás ta místa tmy, které třeba vytvořil hřích nebo nějaké zlo, aby Bůh mohl začít to svoje dílo v našem životě, protože to jeho dílo bude skutečně krásné. A taky vlastně pokračuje ten text právě tady tímto slovem. Je řekl Bůh, buď světlo, a bylo světlo. Co to znamená pro náš duchovní život? Představte si, že jste v nějaké tmavé místnosti, že jste si, nevím, ve vašem domě šli na chvíli sednout do nějaké místnosti, kde nejsou okna, nechali jste zhasnuto, je tam úplná tma, a teď sedíte půl hodiny a najednou někdo vstoupí a rozsvítí silné světlo. Tak vám to bude nepříjemné. Když si oči trošku zvyknou na to světlo, tak v té první chvíli naše oči vnímají jenom to, co je veliké v tom prostoru. To znamená, uvidíme nějakou skříň, židle, pohovku. Neuvidíme, nebudeme se hned soustředit na ty maličké detaily, nepatrné, které v té místnosti jsou přítomny. A toto je i v našem duchovním životě takto. Nedá se hned začít od těch malých věcí, ale je potřeba začít od těch velkých věcí, když člověk chce uspořádávat svůj vlastní život. To znamená třeba od těch velkých hříchů, které vnáší právě do našeho života
tuto tmu, které způsobují určitý chaos, nepořádek v našem životě. Tam je potřeba začít. Svatý Ignác z Loyoli, když hovoří o tom, aby člověk mohl vstoupit do Boží vůle, tak říká, že je potřeba začít pracovat nejprve s těmi velkými jasnými věci, s těmi evidentními, které jsou vidět. Já vždycky říkám manželům, kteří čas přijdou, manžel v krizi, tak jim říkám, to, od čeho je potřeba začít, aby se ten vztah mohl znovu obnovit, jsou ty veliké věci. A teď se nesoustředíte na nějaké malé detaily, ale na ty důležité věci v tom vztahu. A to je například dialog. Na to sednout si před toho druhého a naslouchat. Poslouchat to, co říká, to, co má v srdci, to, co je pro něho těžké, to, co nepřijímá, období, které prožívá. Naslouchat mu, nechat ho mluvit. Protože my všichni hned tíhneme k tomu, abychom ho přerušili, abychom mu radili. Podle statistik se říká, že necháme dneska mluvit toho druhého maximálně 15 až 17 sekund. Potom už vstoupíme a hned se mu snažíme říct, no podívej, ale možná bys to měl udělat takhle, nebo se obhajujeme, já jsem to takhle nemyslel. Nechme mluvit toho druhého. To je to důležité, to hlavní, které je potřeba obnovit, aby ten vztah mohl fungovat, pokud teda něco nefunguje. Jestliže někdo žije v chaosu, v nepořádku, tak samozřejmě ale nemůže hned jakoby opravit úplně všechno. Je potřeba začít právě od těch velkých věcí. Tak je potřeba, když nějaký student chce začít studovat, někdo z vás možná byl na kolejích, žil, jak to tam vypadá někdy na těch pokojích, že je pokoj plný věcí, stůl je zaházený časopisy, je tam župan, jsou tam 4 hrnky od kávy nedopité. Proto, aby student mohl začít studovat, tak potřebuje si udělat místo, teda zhrnout na bok ty věci, aby si tam mohl dát knížku. A takto je to i v našem duchovním životě. Některé ty věci, nebo ty věci musíme udělat prostor si v našem životě, aby se tam mohly zrodit ty věci, které bychom měli dělat, které Bůh chce, abychom dělali, abychom pak mohli žít dobře náš život. Takže co je to evidentní dneska, nad čím bychom měli přemýšlet? Mohou to být úplně ty konkrétní věci, které děláme každý den. Nevím, třeba v kolik hodin chodíš spát, v kolik hodin vstáváš. Protože jestliže někdo se dívá do 2 hodin do rána na filmy, tak jasné, že ten den pak bude vypadat jinak. Že bude unavený, že bude podrážděný, když mu někdo něco řekne, tak nevybuchne, že nebude schopen se soustředit možná úplně na práci nebo na studium. Je to důležité. Všechno má svoji rovnováhu v našem životě. A proto je důležité začít od těch základních věcí. Já když jsem dělával duchovní vedení některým manželům, tak jsem jim dělal, tak jsem jim říkal právě toto. Tou první věcí, tou základní, kterou bys měl dělat každý den, je péče o tvoji manželku a o tvoje děti. Třeba mi ten muž říká, no ale já jsem teď přemýšlel, že bych chtěl někde týden na duchovní cvičení sám, že bych trochu si to s Bohem srovnal a tak dále. Já jsem mu říkal, možná, že přijde i ten čas, že budeš moci jet, ale dnes, jaký je tvůj vztah s manželkou? Jak prožíváš vztah s ní? Nasloucháš ji? Dáváš ji ten čas? Dáváš čas svým dětem pravidelně? Nasloucháš jim? Dokážeš si sednout a promluvit si se svým synem, se svojí dcerou, dáváš jim ten čas, protože to je to primární. Pak můžou přijít i různé duchovní věci, speciální, ale je důležité, abychom dali doprostřed našeho života to, co má být uprostřed.
Stejně tak jako student, který je, já nevím, na vysoké škole a měl by studovat každý den nějak systematicky, tak je potřeba, aby to dělal, aby to nenechal až na poslední chvíli, když přijde zkouškové období a pak se narychlo něco naučí z paměti a dodělat zkoušku. Tady abychom dávali doprostřed našeho života to, co tam skutečně má být. A k tomu nám může pomoci i to slovo, které bylo potom, které říkalo, řekl Bůh, buď světlo, a bylo světlo, viděl, že světlo je dobré a oddělil světlo od tmy. A toto je něco, co musíme dělat i my, s pomocí Boží samozřejmě. Abychom oddělovali světlo od tmy. Abychom oddělovali tu tmu v našem životě. To znamená, to, co je špatné a dost. A s tím se nedá moc diskutovat. A je potřeba to z našeho života odstranit. Dát pryč, říct ne těm věcem. Proto je důležité, abychom se třeba začali vyspovídat. A pokud je to něco vážnějšího, pokud je to nějaký vážnější hřích, tak abychom si nechali pomoct. Vždycky říkám a radím, najděte si nějakého moudrého kněze, který vám pomůže postupně z těch věcí vyjít. Opustit je, pokud jsou zlé a skutečně škodí vašemu životu, a nejen vašemu, ale i lidem okolo vás. Protože vždycky hřích nějakým způsobem postihuje nás všichni. Takže toto je možná ta první věc, kterou bychom měli udělat na počátku tohoto stvoření, které Bůh možná bude dělat i s námi v těchto dnech. Vzít si nějakou pomyslnou krabici, do které budeme dávat ty důležité věci, ta jednoduchá dobra, která bychom měli dělat každý den. Ty věci, které jsou pro náš život dobré. Protože jestliže někdo žije nespořádaný život, chaotický, tak to bude těžké, aby rostl lidsky i duchovně. Takže toto může být možná ten první úkol pro vás manželi a pro vás všechny, kteří přidíváte na toto video. Abychom se tento týden, protože to další video bude až za týden, abychom se tento týden tak nějak zadívali na náš život. Kde jsou ta místa prázdná, pusta? Kde je nějaká tma? Nejde hned toto něco dělat, hned s tím pracovat. Bůh s tím bude pracovat. Ale je důležité na počátku se postavit před Boha v pravdě. Před ten svůj život v pravdě. A vidět ho takový, jaký je, přiznat si, uznat, že nejsem dokonalý, že jsem slabý v některých věcech. Tehdy Bůh bude moci vstoupit a začít dělat nové věci. Takže to je pro dnešek všechno. Žehnám vám a vyprošuji hodně Božího světla do těchto dnů. Mějte se krásně. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořtenas.online. Děkujeme za vaši přízeň.